Vítám vás u Perel ze světa 6. Lidská hlava zůstává naživu i 15 až 20 vteřin po popravě. Vědci to zjistili tím, že se domluvili s popravenými, aby co nejdéle mrkali. Fobie z cikánů se nazývá abdulofobie. Orální sex vám dočasně zvětší penis. Dámy? Nedámy? Mozku trvá půl vteřiny, než zpracuje všechny údaje. To znamená, že přesně o tolik času jsme vlastně pozadu. Že tolik času nevnímáme. My žijeme v minulosti. Krávy vyprodukují 30% všeho metanu na světě. Prděním. To jsou fóry. Naše oči jsou od narození pořád stejně veliké. Ale nos a uši rostou až do smrti. Takže až vám bude 200 let, tak budete mít takovýhle ušiska. První olympijské hry měly pouze jednu disciplínu. Běh. To musela být zábava to sledovat. Dobrý den, vítám vás u prvních olympijských her, které jsou na tomto světě. Jako první a zároveň poslední disciplínu máme běh. Start. Teď. Stop. Děkuji vám, dámy a pánové, tímto končí první olympijské hry na světě. Naschledanou. Naschledanou. I po cemový kus mihl. Zvětší mi to pindoura. No pojď. Na veřejných záchodcích je nejčistší vždycky první kabinka. Protože si všichni myslí opak, tak navštěvují jiný. Šroubovák byl vynalezen dřív než šroub. Banánové stromy ve skutečnosti nejsou stromy, ale pouze přerostlé druhy bylin. Celý život jsem žil v klamu. Strach z jídla se nazývá cibofobie. Ve většině reklam ukazují hodiny čas 10:10, protože to vypadá jako úsměv. V Indii je levnější prostitutka než kondom. Vsadím se, že o tomhle jste určitě přemýšleli a nemáte správnou odpověď. Teď vám ji řeknu. Kolik je potřeba komárů, aby vám vysálo všechnu krev? Je to 1,25 milionu. Většina lidí se bojí více pavouků než smrti. Mozek si při infarktu myslí, že vás ve skutečnosti jenom bolí ruka. Pokud budete jíst hodně mrkve, tak zaranžovíte. Čokoláda je pro psy smrtelně jedovatá, stejně taky pro papoušky. Pokud začnete hladit rostliny, začnou rychleji růst. To je stvol. Ty vole. Tohle si asi nemůžete vyzkoušet hned, ale skřížením rukou zmatete mozek a tím zmírníte bolest. Takže až vás začne něco bolet, tak si na mě vzpomeňte. Chci vám poděkovat, že jste se koukli na 6. díl Perel ze světa. Doufám, že se vám líbil, že jste se i něco přinaučili a možná se divíte, co to je tady to za konstrukci. Tak já vám to ukážu, baby. Je to posed! Protože jsme v lese. A jsou tu srnky. A divoká prasata. A zajíci a baženti. A korob tvé a všechna tyhle havěč. Jdeme na lov. Musím si jít pro pušku.